Ježiši, o můj bože. To je ten jelen. Galantní jelen. Nazdar lidi, já jsem Jakub a vítám vás na hře na Robloxu známá jako 99 Nights in the Forest. Neboli 99 nocí v lese. Takže v této hře půjdeme na jedno této lobíčko, který si vytvoříme. A musíme přežít 99 dní v lese, zatímco nám tady ten, jelen, může se tak říct, nám se to pokusí pokazit. A musíme najít 4 ztracené děti. A musíme je... A musíme je osvobodit. Takže já to nebudu okecávat a já se do toho vrhnu. Udělám si jenom pro jednu. A jestli chcete vidět takhle víc videí, jako je tohle, tak mi dejte like, odběr, dejte mi komentář a jdeme na to. Tak a jsme tady. Jsme v tom lese. S těma dětma. Tady máme ty děti, co zmizely. A můžeme o něj zjistit příběh. Třeba tady dinosaurus seděl a přišla tady ta nestvůra a polapila ho. A zamknula ho. A předtím, než se za ním můžeme dostat, musíme pokácet nějaký stromy, aby jsme si mohli udělat oheň. To byla celkem dlouho, než... Dobrý. Takhle si můžeme nazbírat takové věci. Tady máme semínko nebo něco takového. Zasadíme to a... Prostě tohoto je Minecraft v Robloxu, ale... je to prostě takový zdeformovaný jelen. Nejsem přesně, co ten jelen je, ale v budoucnu to třeba zjistíme. Lidi říkají, že ten jelen je nějaká matka těch dětí, anebo 5. dítě. Taká 100% na našem ohni. A teďka tady se nám rozšířila mapa. Takže musím jít na jezení. A nesmíme prostě umřít. Tady máme truhlu. Vidíme, co z toho dostaneme. Lepší sekera. Nice. Teďka to jistě bude rychlejší. Jop, je to rychlejší. Tady máme nějaké ty věci. Tak třeba sem blíž si dám. A to je rádio. Takovýhle věci dáme do tady toho drtiče. To nám třeba takhle se dá vidět, tady ty šrouby. A s těmi šrouby můžeme takhle craftit, takže to je fakt Minecraft. S tím jídlem, ten, kdo je vegan, tak tady to teďka nechci vidět. Když tu je achievement za to, aby jsme přežili všech 99 dní, zatímco nesníme ani jeden kus masa. Ale to je celkem těžký. Protože sníme tak třeba teda mrkev, to nám dá jenom málo. Přichází nás. Ale když sníme něco jako maso, tak nám to skoro dá všechno. Přichází noc. Promiň zajíci. Dostali jsme zajčínou. Počkám další maso. Je už s tím nic neděje. Ježiši, o můj bože. To je ten jelen. Galantní jelen. Prej nemá rád světlo. Nemáš rád světlo. Galantní. Neměl jsem to přehnat. Ten večer jsem to neměl vůbec přehnat.
jsem mu řekl, že si další skleničku nedám, ale stalo se to, dal jsem si další skleničku. Musím prostě to tady nějak přežít. A najít ty ztracené děti. Celkem se mi tady v tom lese nechce víc, ani jsem viděl toho galantního jelena. Jinak, tady ta hra je asi teďka třetí nebo čtvrtá nejvíc populární hra na Robloxu. Že jsem si řekl jakou jinou než tuhle. Vlk. To je velký zlý vlk? Velký zlý vlk? No ale celkem mě dává. A kdo seš ty? Chceš nohu? Zajíčí nohu? Dobrou chuť? On nám dá lepší věci. Já si asi vezmu ten lepší sak. Tak na něj můžeme dát 15 věcí, takže to je lepší. Než se někdo zahrabal. Truhla tady tím směrem. Můžu tamhle ta už je otevřená. Ne, není. Já beru. Já si ji vezmu. Truhla, co v ní je? Co to je? Co světlušky? Jaký maniak dal světlušky do boxu? To jistě byl ten galantní jelen. Ten prostě vzal ty světlušky a dal je do toho boxu. To je nějaký Rangers log. Ten jelen mě celou noc pronásledoval. Jedině mě zachránil, když vyšlo slunce. A potom to zmizelo do lesa. Jsem si jistý, že ta fyzikální laboratoř na konci toho lesa má nějaké odpovědi. Takže to fakt je asi nějaký ten experiment. A hlavně, že jsem si ho vzal. Mě furt zajímá, co je s těma světluškama. Ale teďka jsem si asi zlomil to kotník, nebo spíš jsem si zlomil nohy, ale je to asi jedno. Poci. Nazad vlci, vy nejste hodní. Tady se schovává vlastně to dítě, tady je to jedno dítě. Musím ho potom zachránit. Den číslo 2 zatím je. A to je letadlo. Letadlo! To tady. Šroub a vlk. Ne, já s vlkem radši nechci mít nic společného. Jo, letadlo. Spadlo tady letadlo. To je to letadlo od Jožina z bažin? Jak v té písničce. Jak na něj spadnul z toho letadla ten prášek. Tak prostě to je asi ztroskotalo to letadlo. To se bude hodit. Ještě. Náboj do revolvéru. Ještě to najdeme. Zajác. Noc se blíží. Ale já vím, že se ten jelen galantní bojí toho mého světla. Hele, víla. Chceš zoubková víla? Nebo květinová? Já si vezmu tady ty tvý kytky, nevím proč. Pro nějakou holku. Stejně žádnou nenajdu. Jdeme dál. Toho jelena vyděsím svou baterkou. Vezmu si tady to teda. Jdeme. Kde mám vlastně oheň? Vždyť jdu úplně opačně. Slyšel jsi to taky? Tady nic se na mě dýchá. Prostě. To je úplně ten galantní jelen, já to vím, že to je on. No jo, ven. Tak jo, to beru. No to je šroub. Už mají nějaký tady ty věci, do toho a vodka to jde do toho do ohně.
ten poslední dáme do toho ohně. Musím se nějak najíst, takže je čas najít nějaký jídlo. Guten Tag. Pojďem. Ne. Mám to. Mám nějaký to mrkve. Galantní len se ani jedno neukázal. Já teda mám celou dobu to jídlo. 6 kusů dřeva, vždycky se hodí. No, nechám ho být. Jo, 100%. A dáme to tady dvě, dáme tady to crafting table. A můžeme upgradenout. Nice. A můžu ještě craftit. Craftím tady sundial. Ten nám bude ukazovat, za jak dlouho začne noc a za jak dlouho začne den. Kam ho dáme? Sem se ho dáme. Za 2 minuty 11. To je tady to. To je pro mě, jak přijel ten nový update, jak tady můžeme rybařit. Rybičky. Rybičky, rybář jde. Chytám ryby. Jsem rybář. Makrela. Na. Já jsem rybář. Makrela. Jaký jídlo aspoň. Další. Vezmu si víc věcí. Co je tohle? To je takový modrý. Tady je... Asi tady je zima. Ježi Kriste. Mé oko tady vidí... pneumatiku. Nějaký prase to tady nezapomnělo. Víc rybaření. Další ryba. Ještě můžu jednu věc dostat do svého saku. Ty smrade. Počkej, až najdu nějakou zbraň. Ti ukážu. Sem nemůžeš, co? To je pneumatika a rozbitý fén. Oheň. Třeba víc tady třeba. Počkat, to je makrela. Uvařím a sežeru. A tady to je víc tohohle. Za 10 vteřin přesně teď začne noc. Co tady máme dál? Kompas. Past na medvědy. Mám nápad. Kde pak máme toho galantního jelena? Galantní jelen. Mám pro tebe překvapení. Kde seš? Tady paterku. Ty světlušky pomohly. Musíme najít toho galantního jelena. Už zase nic na mě dejchalo, se myslím. Asi to nemůžu dělat. Co slyším? Celkem se bojím. Ne tak moc, ale celkem. A ty děláš jako co tady? Jsi zaseklej? Sakra. No, za 25 vteřin začíná zase den. Tak, ne. Nechte mě bejt. Kde je ten galantní jelen? Už tady hledám. Jelene.
Ukaž se. No, se neukázal zase. Co jsem slyšel? No, nic to není, už začal den. Náboj do revolveru zase, ale já revolver nemám. Chci ho prostě najít. Oh, taká rost. Už vás celkem má pokrk. Nemám vás pokrk, koně mě chcete sežrat, ale mě ne. Víte co, spíš mě nechte žít. Já se chovám sem. Truhla. Co v tom bude? A máme v tom krabici s nějakýma bobulkama. Halo, sakra, nech mě bejt už. Zůstáň na těch zákorech. Rádio. Rozbitý, ale nějaký. Počkej, já šel na ženský. Dobře, že tady není žádná policie. Musím se podívat dál. Dort. To je nějaký jiný vlk. Oh, já jsem skoro mrtvý, já jsem skoro mrtvý. Hele, vezmu si tohle, já jdu. Dobrý pokec. Ale ne, nech mě. Jsem rychle zpátky. Jenom 4. den? Jsem měl i zachránit to dítě. Hlavní důvod, proč jsem přišel do toho lesa, je, protože jsem chtěl zachránit ty děti. S ním Dort. Rádio nemůžu hodit do ohně. Fen můžu. Pokorám tam. Tak taky jsem. Už nic nemám. Už jsem se celkem dohýloval. Tak já celkem jsem teďka hodil nějaká zbraň. Cokoliv prostě, už jsem teďka hodil. To je uhlí, já si nemůžu nikoho zmlátit uhlím. Co je tamhle? Tady je další blok, ale nějaký lidi. Jste family friendly? Asi nejste. Hele, nechte mě bejt, já už vás nebudu rušit s tím, co děláte. Já vím, jak tam chodí. Je to rozbitý, kámo. Oh, yes, tak se mi to líbí. Tak se mi to přesně líbí. Oh, ty chceš? Tak pojď. 1, 2, 3. Kolik? Ty jsi jak silnej, že tě nezabije střela revolveru. Co to bude? Mně se napsalo, že prej budeme na zaútočí. Teďka tady tu noc. Ty máš kuš. Tak já tě nebudu ručit. Mysteriózní skupinka jde k tvému ohni. Ale ne. Mají sekeru. Mají sekery. Jsme zpátky. Hej. Galantní jelen. Konečně ho zase vidím. Galantní jelen. Menší pomoc by se mi hodila. Počkat, tady jsou někde ty pasti na medvědy, ne? Galantní jelen. Můžeš najít mé pasti na medvědy, nikde jsem je tam nechal. Nepískej. Já jsem nechtěl střelit do svého ohně. Nice. No jo, díky galantní jelen. Já tě jedno najdu. Co to mají? Ne, to jsou cený, dej to sem. To je cený. No, tak aspoň musím se zbavit důkazů. Co se stalo? Jsem tady do ohně. A to nemůžu udělat. A jo, vlastně, co seš ty? To taky se musíme zbavit. Tak jo. Co mám dál? Medvědí pasti by se mi hodily. Říkám, by se mi mohl položit. No, ten galantní jelen stál někde tady. A tady by se tak hodili.
Hej, jsi zpátky. Co chceš? Tady někdo jede na koni? Sir Artuš? O, vlk. Ano, z tebe jsem už měl dost. Pojď si. A mám tě. Konečně. Tě má. Kdeže je to dítě? Chtěl jsem ho zachránit. Já se nechci dohnovat, ale no co? Oh. Jak tudy. Jdeme zachránit to jedno dítě. A jsem tady. Neboj se, kluku, jdu tě zachránit. Jeden je dole. Maso se vždycky hodí. Dokázají mi náboje, ale to nevadí. Nice. Kůže. To můžu dát tomu chlapovi. Hej, pojď dolů. Jsi hluchej? Jsem kolem tebe prostřelil. Kolem tebe prostřelil. Jsi teda slyšel? Jo. To nebudu radši brát. Hej. To nesmí pokazit. Pojď sem. Je to červený klíč. Vemu. Dítě, jsem tady. Truhla. Dítě, mám tě. Já jsem fakt právě teďka dal do toho svého báglu. Fajn. To mi jistě nepřipomíná hru, kterou jsem natočil. Právě nepotřebuju. Mám hlad, já vím. Já právě jdu tak k ohni. Zachránil jsem dítě. Vezmu toto. Spad k ohni. Čekaj. Dítě, udělej se tady někde stán. Vám, pane, dám tohle. Vezmu od vás náboje. A dítě bylo zachráněno. A nějak ty dny prej budou utíkat rychlejc. Jídlo. Aspoň tady máme to jedno dítě. A za chvilku začne noc. Budu ještě chvilku rybařit. Když to bude za 10 vteřin. Co, tak aspoň chytnu nějaké rybičky. A jedna mi chytla, je to další makrela. Ty někdy něco lepší než makrela? Já mám pocit, že tomu jelenovi je jedno. Co to je? Vlk. A to bylo jako co? To je sova? Ježiši. Ježiši Kriste. Ne, sova. Taky nemáš ráda světlo, co? Sova se zbudila. Bojíš se světla? Bojíš se světla, že jo? No jo, leď si, já tě tady taky nechci. Ta sova. Děsivá sova. Takže tady byl galantní jelen. A teďka je tady co? Galantní sova? To je nějaká blbost. Něco, jestli dokážeš něco chytit. Pojď ke mně. Jedna. Další makrela. Můžu už něco jiného? To bude makrela. Sova. Počkej, já se hýbu. Když se hýbu, tak asi ví, kde jsem. Tak vždyť si tady teďka zlepšila. Vypál, ano. No tak teďka tady je sova. Byl tady galantní jelen a teďka tady je sova.
Jenom chytám. Ano. Ne, už nechci radši. Co dítě? Jsi rád, jak tě zachránil? OK. Jo, další dítě. Kraken. To Kraken té na ruby. Z toho Dreamboard. Co dělala ona? Byla u vody. Galantní jelen jistě. A ten ji chytil a zamknul ji. Co udělala špatnýho, jelené? Jo, nevím, kudy mám jít. Můžete mi to říct? Tak tudy. Jdu pro Krakentýnu ruby. Počkej, jenom se nejdřív podívám, co je tady. Kam jdu? Jo, to je k té víle asi. A ne, já jdu zachránit Krakentýnu ruby. Ale nejdřív! No jo, ty máš kůž, já mám prostě tě revolver. Co udělá tvá menší kůž proti mému revolveru? Oh. Nech mě. To bylo chlup. 6. To jsem oblek. To je dobrý. To jsou klece. Chudáci. Tam vevnitř vidím medvěda. Tady, tak asi dál se dostanu. Počkat. Ne, dobrý, tady. Tady jsme tady. No jo, tak pojď. Ty ježi, nechte. Ne, já umřu, nechte mě bejt. Já jsem prachy. Měl jsem zdrhat. No, už nemám náboje. A vy jak dlouho mě chcete pronásledovat? Takže stejně jsem toto. Hele, tak jak to, že se nejsem mrtvej, teď už mám málo. No, ztratil jsem jednu. Přichází noc. Mě nechali bejt, asi jo. Oh, to nevím. To jste neviděli, já jsem nic nechtěl to udělat schválně. Zase na mě někdo dýchá. No, tam nechci celkem, ale budiš. Sova. Degant, jelen sovo. No. Ale ne. Se zasekla? Počkej, já ti pomůžu. Šaplova, Ježiši Kriste, nech mě. Nemáš ráda světlo, já to vím. Chceš mé světlo? Nechceš mé světlo, chceš mé světlo. Pojď si, já se tě nebojím. Já se tě teda nebojím. Blikám na tebe, takže to je ještě horší. No jo, baví oče. Kde je ten jelen? Ten jelen zmizel. No, to jsem nic nevykraftil. To je nějaký dřevo. Můžu vykraftit ale postel. Kompas. Kraftím tady to. Takhle postel. A kompas. Já vím, kde je to dítě. A ještě vím, kam mám jít. Zase na mě někdo dýchá. Takové už dlouhé video tady to je. Co to dítě? Jo. Osmý den. Jenom 8. Zatím jsme viděli jenom sovu. A jelena jsme viděli vlastně jenom 2krát. Mám hlad.
No tak já se jenom musím jít rychle najíst. Vlastně já nemám náboje. Rychle. Tady jídlo. Nahoru. Co jsem tady? Jsou baterky jenom malé. Kolik baterky mám? Otevřel se dveře tady. Rádio. Vlastně jsem se asi zlomil hnáty. To je asi jedno. Ryby? Tady dají chytit ryby? Já ji viděl tady, jak tady plave. No jo, já tady vidím. To pojďte. Týnečům. No. Ztráta času. Tady se dají asi chytat ryby. Jo. Makrela, to nepotřebuju. Další makrela. Taky ještě nepotřebuju. Já takhle zezadu. Mám 4 makrely. 5 makrel. Ještě jedno. A to bude makrela. Nechtěl jsem tě. Zdar boku, já tě nechci vidět. To tam neuž dát. Co můžu udělat? Mohl bych sem postavit nějaký jiný věci. Tohleto. Takhle na dřevo proti dešti. Já už tam přemýšlím, kolik mi to ubere? Tak málo, jo. Tak kde je ten hlavní len? Jelen. Buď jelen, anebo sova. Já najdu. Já nic nechytám, ale teďka je chytám. Sova! No, vidíš mě. Co s tím chceš udělat, co? No, a ty jsi jako to. No tak ten mě zabije, co mě budu. Nemáš... Vedle. Tady mě nemůžu dostat, co? No, to taky jde. Já slyším tu sovu. Sovo. Já už vím, kdo to je ta sova. Už vím, kdo to je. To je ta sova z Medvídka půl. 100% ta sova z Medvídka půl. To byla nějaká jiná ryba. Tu musím chytit. Sakra. Už jsme na 13. dnu. Info. Zaraj. A něco mě zase bude na mě útočit. To je zlý. To není to, co potřebuju přesně. Co? Mě právě zavraždil blesk.
No, to se právě stalo. Tak asi jsme si vzali nějaký ponaučení. Nikdy nerybařte v bouřce. No a já to tady asi ukončím s váma. Děkuji, že jste se koukali na toto video. A doufám, že se uvidíme zase příště. Já jsem Jakub z kanálu JT a mějte hezký zbytek dne. Čau!